Noví stárci se v Kobylí volí už na Štěpána. Díky pandemii covidu jsou veškeré oslavy a akce krojované chasy nestandardní. Pane starosto, jaká akce se dnes tady koná? Dneska se koná velikonoční krojová zábava. Je to v podstatě taková zábava, která vznikla kvůli koronavirové situaci v naší republice, protože na konci roku 2021 měla být klasická štěpánská zábava, při které se měli volit stárci a stárky na další rok. Bohužel kvůli této situaci se zábava nekonala. Další variantou byl potom krojový ples, který se měl konat v únoru. Ten bohužel taky byl zrušen, takže v současné době, a jsme za to strašně rádi, že se koná velikonoční krojová zábava, kde budou zvoleni noví stárci a nové stárky. Jak to probíhá tady to zvolení? Zvolení probíhá tím způsobem, že se chasa sejde s mladými stárky a stárkami, domluví se a na krojové zábavě teďka probíhá zvedání stárků a stárek. Co to pro rodiny znamená, když je zvolen stárek a stárka? No tak samozřejmě je to velká pocta, ale na druhou stranu je to také velká starost, protože od doby zvolení už potom nastávají jenom ty starosti do těch hodů, ale je to, myslím si, že to je starost krásná. Myslím si, že ty tradice se musí nějakým způsobem udržovat, takže v současné době to bude doba o něco kratší než od té štěpánské zábavy, ale určitě se s tím rodiče stárek a stárků vypořádají na výbornou. Jak obec podporuje krojovaných? My samozřejmě každým rokem podporujeme hody v Kobylí výpomocí nejenom materiální, ale samozřejmě taky finanční. To znamená, že na naše bedra padají takové věci, jako je zajištění máje, zajištění veškerých technických věcí, co se týče hodů. Co obnáší stárkování, jsme se zeptali nově zvolených prvních a druhých stárků a stárek. Dnes večer jste byli zvoleni prvním stárkem a první stárkou. Jaké povinnosti vás čekají? Musíme se starat o hody a o jejich průběh. Ještě budeme pořádat následně krojový ples a štěpánskou a další akce spojené tady s tímto folklorem následující rok. Do jaké míry se zapojují vaše rodiny? Musí hodně. Hodně se zapojí, hodně nás podporují. Řekla bych, že je to hlavně na těch rodičích, co se týče toho finančního hlediska, a my jako rozhodeme třeba o té estetice a takto, ale jakože ta hlavní organizace si myslím, že jde za něma. Z kolika ti obcí se sem sjeli vlastně tanečníci a tanečnice? No, tak já myslím, že určitě aspoň z 8 z 10 obcí, jako například Němčičky, Velké Bílovice, Čejč, Velké Pavlovice, Morkůvky. Obec Kobylí, stejně jako okolní obce na Jižní Moravě, je velmi činorodá, co se týče připravovaných akcí. Jaké další větší akce obec připravuje? Samozřejmě obec každoročně připravuje jednu z největších akcí u nás v obci Kobylí, a to je zarážení hory, která probíhá poslední srpnový víkend. Je to slavnost vinařů a vinohradníků, sjíždí se sem široké okolí, je tam krásný kulturní program. A další velkou akcí, kterou pořádáme, není to akce tradiční, ale je to akce jednorázová a jsme za to nesmírně rádi, protože je to 25. výročí založení muzea obce Kobylí, které proběhne 11. září, a samozřejmě i vy jste srdečně zváni.